Od 1. do 15. srpna 2015 se ve Vřesovicích uskutečnil další z letních táborů Domu dětí a mládeže Bučovice. Jak probíhá letošní tábor ve Vřesovicích? No, kdybych hodnotil po těch dlouhých letech, tak bych řekl, že letošní tábor je trošičku netradiční, jak všichni diváci ví, toto počasí není úplně ideální pro táborovou činnost, ale nezbývalo nám nic, než se vyrovnat. Jsme tady od prvního, když jsme sem přijížděli, tak bylo vedro a nějak jsme doufali v to, že se to počasí změní a že ty vedra poleví, ovšem tento letošní ročník je atypický tím, že opravdu dneska jsme tu 13. den z 15. a nepřetržitě jsou teploty kolem 33-35 stupňů. Takže ten program se musel relativně trošičku uspůsobit. Naštěstí ten rybník je schopný, že se děti mohou koupat denně, takže se koupou někdy i předpolednem a potom popoledním klidu odejdou k vodě, kde jsou asi hodinu a půl a vlastní táborová činnost, celotáborová hra a tak dále může probíhat až o té půlpaté po svačině. Protože jako v těchto teplech se těžko dá nějaká fyzická námaha provozovat. I když proběhl i celodenní výlet a děti to zvládly, samozřejmě měli jenom zkrácené asi na 8,5 kilometru, takže to všichni zvládli, když byli teda jako unaveni. Teď momentálně máme 57 dětí, 3 odjeli. Velice mě potěšilo, nechtěl bych to zakřiknout. Nikoho jsem nemusel vést někde do Kyjova, do nemocnice, tak snad nám to vydrží. Nikdo neonemocnil žádnou chorobou, tyto 3 děti odjeli, jedno tesknilo a 2 z rodinných organizačních důvodů, že někde odjížděli třeba na dovolenou a tak si tábor zkrátili třeba na 12 dnů a to já už jsem viděl dopředu. A co vás čeká poslední 2 dny? No, dnešní den dojde k zakončení celotáborové hry, jinak ten tábora byl děj z řecké mytologie, souboj titánů. Děti plní různé úkoly, samozřejmě je to tak nějak napasované na tu historii, ale ty činnosti jsou takové běžné, co se dělají a jsou motivováni těmi příběhy z té řecké mytologie. Takže dneska to dokončíme, zítra bude vyhodnocení, nějaké ještě sportovní soutěže se dokončí a nezbývá nám, než zítra uklidit tábor a v sobotu dopoledne předáme a odjedeme do Bučovic.